My se právě nacházíme na půdě Univerzity Hradec Králové v sobotu, kdy probíhá druhý den našich dnů otevřených dveří. Perfektní informace, právě teď víme, že je tu přes 1300 návštěvníků po všech budovách Univerzity Hradec Králové. Studium nabízíme na 4 fakultách Univerzity Hradec Králové, a to zhruba ve 100 studijních oborech. Vedle možností studia a informací o studiu se každoročně uchazečům a návštěvníkům dnu otevřených dveří představují taky studentské kluby a spolky. Student Gaming Academy, to je jeden z nich, ten je právě teď za námi, a jejich videoherní zóna je jeden z nejoblíbenějších programů, doprovodného programu těch dnů otevřených dveří.